Olé, zdraví vás Tonar a kanál Gaming Blog na verzi Minecraftu 1.6.2. Od verze 1.2.5 se toho jistě hodně změnilo, takže jsem si řekl, že o prázdninách nemám moc co dělat a zahraju si Minecraft. A když už od toho furt žvaplám, tak si to aspoň budu natáčet. Takže kde pak to jsme? Nevím, šutry. Budem asi v nějaký úzký kamenný chodbě. Co budeme dělat? Vidím denní světlo. Nevím, počkáme zatím tady. Ano, přesně tam jsme. Samozřejmě, kdo zná, tak pochopí. A my si tady vytěžíme pár uhlí, samozřejmě začátek úplně jsem nenatáčel, nahrál jsem asi 10 minut možná, protože ty začátky jsou furt stejný, takže tohle je de facto takový netradiční začátek, protože už to vlastně není začátek, je to pokračování. Fuj, zombík, tak ho tady kuchnem. Ty bláho, Our Hyper Uber Mega OP Skelík. Jo, a to vím, to hned, no, ty vole, tady je nějak živo hošancí. Koblík, šup, a jdem se zahradit. Ne, ne, kde je moje Huper Niga? Tady, bouchni, no bouchni, šup. Výborně, a teď se jdem zahradit. Takže, první věc, teda, který jsem si všiml, že skeletoni střílejí úplně neuvěřitelně rychle. Než k ním stačíte doběhnout, tak vystřelí 5x, 6x a to se nestávalo moc často. Tenhle ten je teda úplně Uber Mega Giganiga Overpowered, ten má úplně zlatý brnění, úplně jsem frér, čortl jsem zlatý, A teď kde teď dost, no, tak, no, to jsem asi neudělal moc chytře, co? Výborně, mám zlaté brnění zdarma, čorky, golden leggings, mám svoje zaborano spoustu šípů, ale mám svoje zlaté gaťata. To je fajné. Takže healky, teda HPčka se nám dohealovaly, efektivně tady vykopeme další želézo, jako správný obyvatel síliště máj. A ne! Au. Jenom prostě tohleto prostě na Minecraftu úplně nenávidím. Vykopete v klidu, ničím nerušený, jenom jdete a au. Jdem pokračovat do jo, tady jsou opuštěný doly. Ty jsem teda původně jsem se v nich chtěl zakempit. Jo, tady, ne, to je hlína. Tak to nejsou opuštěný doly. Ale tady právě, tady jsem viděl z jednoho pěkného skeláka. Tak, děkuji. Kosti. Tady ještě zabijeme potulného obyvatele, jinak úplně jsem překvapený těma malinkejma zombíčkama. Ty jsou úplně uber mega giga rychlí. Ty úplně doběhu, takový Usain Bolt. Vypadni, fuj, nechci tě. Vykopeme tady správné železo, aby jsme měli z čeho žít. Furt nám tady dělají nějaký huhuláci, ale my se nenecháme znepokojovat a pokračujeme dál v našem smělém dobrodružství. Jinak ještě možná natočím Left 4 Deadko, protože samozřejmě kdo neví, tak že jsou letní akce na Steamu, tak hodně prohloupil, protože se tam dá pořídit opravdu hodně zajímavých věciček za hodně zajímavé ceny. Takže kdo určitě si chcete něco, nevíte co hrát a chcete si něco koupit, tak určitě čekujte Steam, protože jsou tam fakt parádní akce. Takže právě jsem si konečně koupil Left 4 Deadko, který vlastně stálo místo nějakých myslím 12 euro, 3 eura, no 4 eura. Takže jsem si řekl, že proč ne, teď ještě koukám, přemýšlím, co bych si koupil. Docela jsem uvažoval nad XCOMem, kdo nezná, se podívejte. A taky jsem přemýšlel nad, já nevím jak se jmenuje, to bych se musel podívat, jak se to jmenuje přesně, ale jak tam stavíte takovou tu lodičku, takový ten simulátor. Hele, zlato! Máme zlato! Budeme mít také zlaté kaťata, jako ten vyfajnovaný skeleton. Zlatíko. Výborně. Jo, jak jsem řekl to zlatíko, jak jsem si vzpomněl na naší Ivetku, kterou konečně našli v Itálii, chudinku opuštěnou. Tak, pokračujeme tady dál naší úzkou chodbou, která tady však končí. Mě to nedá, já jsem si kouknu, jak se jmenuje ta hra.
Faster Than Light se to jmenuje, je to určitě taková zajímavá hra, co jsem na to koukal, a o té jsem taky trošku uvažoval, ale zatím jsem se do ničeho nepustil, mám tady náhradní krump, takže pohoda. Napapkáme se dobrého čerstvého stejčíku z bíčka a vrátíme se zpátky. Dobré, pohoda. Vrátíme se zpátky, protože bych se chtěl vrhnout do těch opuštěných dolů, to by mohla být docela švanda. Nějaký změny tady jakoby jsou v tom Minecraftu, ale řekl jsem si, že na ně budu přicházet nějak tak postupně. A takže pokud bych... Ne, další zkušák. Jako jsem myslel jako někdo zkuší, tak jsem jako řekl kušák, že jo, tak jestli jste to nepochopil, no to je jedno. Takže pokud už blepnu nějakou hovadinu, která už není pravda v téhle verzi, nebo naopak třeba řeknu, že něco nejde a ono to v téhle verzi jde, a tak se moc neto. A praskl nám krumpík, takže tu máme úplně... to je cool, to je novej, to je svek, mít takhle zabodaný šípy v hlavě. Vykopeme železo a pokračujeme dál, jo, tady jsme byli, dobré. Tak, tady máme nějakou velkou, fuj, tam nechci. Hele, železo, to si ale vezmu, děkuji, ne, tak, děkuji. Takže šup nahoru. Hop. Jo, tady nám bouchl cripple. A tady byly ty opuštěný doly někde. Ne, tak kobil jsem sem nechtěl dál, když se... To je hudba? Ne. Tak to hraje tady někde u mě venku. Já myslel, že to je hudba v Minecraftu, no ale... Není, nevadí. Jo, tady jsou ty opuštěný doly, super. Ježi, už slyším pavoučiky. Co to je za zvuk? To je úplně hnusný zvuk. Brr. Nemám rád takovýhle... Kde seš? Jo, vy jste tady, takže vás tady trošičku No dobře, tak vás neobhradíme. Jsem myslel, že vás efektivně zabarikáduju, ale nezabarikáduju. Ale tady to takhle pěkně uzemníme, tak a tak. Tady už nic tak a tady už nic neprojde. No jo, už vás slyším, šmejdi malý jedovatý. Kde teď? Kde jste? To je láva, má tady baglý světlo. Tamhle jsou, dobré. Takže já si tady vykopu želízko. A tady mám želízko. Tak, želízko v ohni moje. Fuj, to je hnusný zvuk. To je úplně to je úplně hnusný zvuk. Tak ten se jim hrubě nepovedl. To si asi odstraním ten zvuk, protože ten je úplně příšerný, ale úplně strašný zvuk. A to je mě teď úplně mrazí v zádech, protože já takový hnusný, blátivý, vůbec se mi to nelíbí ten zvuk. Tak. Tady takhle pěkně popojdem. No fuj. To je hnus. To je strašný. Já už bych tě chtěl jako tady docela vyexpandovat. No, tady už konečně. No tak, kde jste vy, pavoučíci? Hele, Zlatko, budeme mít zlaté fajné kaťata. Zlatkověte fajné kaťata. Vykoupeme. Fuj, tak teď se na nás tady určitě zabarikádujeme, toto je jistota. Tak, tady najdeme zdroje otravných zvuků. Jejdo, tady úplně... Láva, dobré. To zní... Ježišmarja, to je úplně takový divně vygenerovaný. No jo, tak pojďte do řady, nestrkejte se. Pěkně vás zabiju, jednoho po druhým. Dáme si zlatko na naše fajné kaťáta. Ať nám spadne gravel na hlavu. Teď to říkám. Hele, truhla. Truhla. Spawner. Hodně torček. Jo, to by mohlo vystačit. Našli jsme spawner. A co tu máme? Výborně, já mám uber, hyper. Takový úplně. Tady další věci. Další armor na koníky.
to se koníci budou mít, až nějaký budu mít. No, hele, tady já to zakempím. Tady budu mít svoje stanoviště začátečnický. Možná by vám to mohlo přijít jako, že má copyright Ježich na tenhle způsob zabydlování se, ale takhle to tady pěkně zabarikáduju a nikdo mě tu nebude otravovat. My máme nějaký koblík ještě někde, nebo něco nastavení nezávadného, dirt, furnace. Jo, ještě kdyby tady šly ty malý, akorát fakt mi vadí tady ty šmejdi malý. Hodíme sem ještě, já nevím, jo, hlínu, to by se třeba, jo, tam už není dobrý. No, takže já vypnu ty otravné ošklivé zvuky. Každopádně, já myslím, že na první díl by to mohlo i stačit. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám tato nová série bude líbit, no, tak tam prostě budu hrát a budu to natáčet. No a u nějakýho, možná i teď, rovnou začnu natáčet nějakou jinou hru, pěkně, uvidíme. Tak se na vás budu těšit. Děkuju a teď vůbec vlastně nevím, co jsem řekl. No, takže čau.